Přátelé, při minulém jubileu jsem vám tady v Lucerně sliboval, že co píseň, to hit. Karle, my ti tenhle ten večer nechceme kazit, ale nechat to tak nemůžeme. Co se stalo, kluci? No co se stalo, my jsme ti před časem přinesli právě sem do Lucerny jednu takovou písničku. Holky z matematicko-fyzikální fakulty se jmenovala. Evidentní šlágr, jo, evidentní. Ano. Jenže od té doby jsme ji nikdy, nikde neslyšeli. A tak jsme se tě přišli zeptat, kam jsi zašantročil. No jo, chlapci, to je prostě, to jsou osudy písní. Z jedné se stane hit, z druhé ne, no asi se vám zase tak moc nepovedla. Ne, ona chyba není v té písni. Ta píseň je v pořádku, ale ty ses nám moc neosvědčil. Ano, a my jsme ti přišli oficiálně oznámit, že ti tu píseň odebíráme. A dáme ji někomu jinému, lepšímu. Počkej, no tak já si vzpomínám, že ta píseň zase nebyla tak špatná, no. Tak možná, že aranžmá se nepovedlo. Ano, třeba aranžmá bylo příšerný, to dělal Rockl. Ne, no tak možná, že to chtělo zvolit jiné tempo. Chtělo, jenomže to dirigoval Štajdl, no. A ty myslíš, že Štajdl dirigoval písničky jiných skladatelů správně? Karle, teď ty jsi nám s tím svým kamaráčovtem celou tu písničku doslova zabil. Ty jsi vyloženě vrah dobrých nápadů. No počkej, chlapci, já si vzpomínám, že taky ta píseň nebyla tak úplně původní. Jo, tak jestli vy nejste tak trochu zloději dobrých nápadů. No vidíš, a tím víc by ses měl stydět. My jsme ji poctivě ukradli a ty jsi ji zabil. Chudák písnička. Nikdo ji pořádně nezná, ale už je za ní 6 paragrafů. No. 6? Byla řeč o dvou. Krádež a zabití. Příklad. Ty jsi zpíval ve strašné úpravě a tím jsi veřejně zhanobil. 3. paragraf. Ne, ta píseň byla strašná. Já jsem nic horšího nespíval. Pomlouvačná kampaň. 4. paragraf. Kluci, počkej. Já myslím, že bychom se měli nějak domluvit. Pokus o korupci. 5. Ta píseň byla katastrofální a každý mě to tady dosvědčí. Křivý svědectví, to je ten 6. No, a máš to. Ano. Podívej se, Karle, tebe může zachránit už jenom tohle. To je naše nová píseň, jmenuje se Holky z právnické fakulty, zpívej. Jo, Karle, mohli bychom ti v té písničce zpívat takový nenápadný sbor? No, když vám nebude vadit mě dělat trochu křoví, tak nám to vadit nebude. Jsou i klenuté, víc než ta tvoje kantilena. Běž vyznat lásku té či té, nad krásou tou stichneš jak pěna. Jsou krásné, jsou i nevinné, víc než ta tvoje kantilena. Tak ona už je říkat ne, rychle běž za štěstím. Chytré jsou víc, než je zdrávo. Holky z právnické fakulty, hlavně mají lásku a právo. Holky z právnické fakulty, trochu víc osladěj kámu. Holky z právnické fakulty, všechno znají, vždycky jsou v právu. Holky z právnické fakulty. Jsou smůvné, až se tají dech. Jsou smutnější než kantiléna. Krásné i v černých talárech, judr si dávají před svá jména. Mají tvary jako paragraf, víc dají než dá ti kantiléna. Jestli si posel dobrých zpráv, čau lásko, řekneš jim. Chytré jsou víc, než je zdrávo. Holky z právnické fakulty, hlavně mají lásku a právo. Holky z právnické fakulty, trochu víc osladěj kámu. Holky z právnické fakulty, všechno znají, vždycky jsou v právu. Holky z právnické fakulty, které jsou víc, než je zdrávo. Holky z právnické fakulty, hlavně mají lásku a právo. Holky z právnické fakulty, trochu víc osladěj kámu. Holky z právnické fakulty, všechno znají, vždycky jsou v právu.
Karel Šíp a Jaroslav Uhlíř.